master. Decide on a course of action. Dobra, chyba nie będę wysadził. Chyba nie będę wysadził. Tak, no, raid pole. Chyba i tak pole mi tam było. Pamiętam, że tam tamy kanuły. I zajmuj tam lepiej. Dolej tam tamy, bo tutaj jest po prostu. To tu tam pójdą, tu tam. O, no, na co nejde cvičit jich koňů, vole. Zase dostanou tam... Pičo, tady spadli borci, ne, vole, pryč, rychle. Tam jsme spadili. No, ale to jste měl zubrat, to si, vole, hryb. Třeba lisknu toho vado. Jsi s alternátorem, pičo, teď budu startovat auto, vole. Auto, ale jsem dělal zase. Čale. Čale, ty jo. Ani prvý to nemůže, je to tlust, pičo, ale ty. Ví! Ochu! To si děláš prdel, to bylo, ne? Tady se pojď spodělat, jak to piču zběží, vole, ještě z toho zbraně, vole, je to kéve, vole, před rypák, tady, vole. Ne, jo, byl tady. Čale, čale. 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 Kuň tisíc euro a rakovin z toho. Hej, vrátím baťo, dělej, vole. Nebude na star si, vole. Vrátně nejdřív si, dělej. Je to vybraný, nebo ne? Ne. Piča, to a? Neběží, ten uchod. Ochu, piča, ve, ne, ne, ne. No, ber, vole. No, vole. No, vole. No, vole. Kolik to tak trvá to běhání, ale. Prata, že mám nějakou, vole, pičovinu, vole, pičavé s postříkem, vole, na slepice, vole, víííí. Jedy to bude solidní. Víš, jak se to vůbec používá? A nevím, pičo, zmačku kvěčko vyhodím. To bylo takový, takový schýz z toho, vole. Tak protože to vůbec neběží, vole. Potřebuji všude první kůj lutu, vole, a ne, abych tady píče se spožděním všude chodil. No tady je Zetko, vole, já už mám ultimát. Zetko, vole. No Zetko, to mám. Čovinu. Ochu, vole, mě to nebaví tady ten buzerant lustý, vole. Čale. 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 Co ty to bral? Protože, vole, mám nejkrát. Já si ho nemůžu jak zpátky, vole. Tam, vole, nebude. Je to fofrem vrať, vole. Tady piča, tady to děláte, co dělá to Zetko, vole? Tady zase nějaký plinický, vole, jak si ho... Čale. Čo, jsi si mohl hodit drop? Ne, vole, musím plynovýho kripla, vole, vyžaranýho, vole. Čo, zbraň pičo přes celý monitor, vidím úplnýho kokota, vole. Teď už tuplem neuvidím ani na ten loot, vole, vej. Pičo, já, vole. Naposled, vole. Nehraju tady s tím, vole, už nic, vole. Tady se to tady vyhrává, je, ve, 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 ve. Brzy, to je, ve. Chlumaň bare drogy. Tam bare co, kurva. Kolik je, vole, to je nějakej, ve, pičové, flatline, vole. To je nějaký kver, kurva. Nasrát, vole. Vůbec, vole. Nic.
Piča, můžete mě říct, aspoň mám půjčovat tady ty kundoviny, vole. Ty říkal, že to víš, vole, zmáčne se z toho, hodíš plyní skoro. No kvěčkem, no a na zetku je co? A to na tom zetku dělá co? Ta ultima. Nechám, to zmáčneš, nechám to zaměřit, že hodíš, že mu to hodí takovou plynovou koulu, kde to zadusí, je, vole. Zatím zabije, víš. Myslíš, že já můžu zabít i vás? Já můžu zabít vás, dušiku? Ochu, jak tu RR, vole, 99 nebo cokoliv, vole, na ty Vlajdemo, vole. Piča, vole. Máš? Nemám, vole. Potřeba je Vlajdemo? Ne, potřebuji Q na ten Vlajdemo. Já mám jenom pistol, víš totiž, vole. Už si říká, vole, tam už ta Nika říkala, I can't do that. Ej, jdu po mistři, pomoc. Proši pomoc, jo, nad něm je nějaký vorec. Pojď za náma. Pomoc, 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 pomoc. Recharging shields. Piča, něco na léčení. Pojď mě zdvihnout, vole, kurva. Šále. Mrakovinu, vole, z toho tady spíš. To jsem zapisal. Your assistance. Piča, jsem to... Pokud tam jsem mohl nazvěřit, to toho drona, a ne, no je... To je zbrudle. Piču, vole, tam má, vole, negra a nemůže mi to tam piča dát, vole, tady, vole, to... Vole, vidí. Tak už to nechtějí zbrá, vole. Tady je 301. Tak a teď co mám dělat? Piča, já mám na dáva, já mám nějaký vole. To je víii, to je zlý. Máš to, já si stavím. Co je to vole? To je backpackový, výborně. Trojkový backpack. Krásný. Ty máš R301. Já jsem si ten fireball. Je 160, Lighter má 301. Chcete někdo Light Ammo anebo Energy Ammo? Myslím, tam to nikdo neměl dvojkové armor, vole. Já jsem trojkové, já jsem si vzal trojkové. Já až nevím, to... Thank you. Zelený. Ty dupy, ale bohle mu tady nikdo nechce, jde? Má zlato, dupy, je to zase nabral, ty vole. Co? Petko, vole, si to nic neřekne, vole. Prvle, když nic nemá, když má všechno, tak je to potichu, vole. Teď má jedničkový shield, vole. No, ale zlaté baťoch a zlatého helmu, vole. Zlaté baťoch best věc v téhle hře, vole.
No, mám úplně stejně, ale... Co zase tady s rakovinou, vole, tady šustákovou, vole, ten plyn. Tak na plyn vůbec asi jo, že? Jo, však jsem dal asista, vole, jsem ho zabil, vole, tím. To asi ten, který jsem se smažil jak hovado. No, to vůbec, vole, piče, to je lékáren, vole. Pičo. To jsme tam vyházeme, to zase nutí, vole. Vole, to musím pobrat, vole. Tady taky někdo měl zranisko, vole. Thank you. Nějak to... Od Gunbolt, hřebínek, vole, koním. Hřebínek? Co ti podívám po hřebínku? Já to hodně nacházím, hřebínek. Kuj, on je, kdyby neběžel jak retard, až u to tak nefunil, to by to bylo bezlatý, vole. Všechno vybraný, ale mám rakovinu, ale nemám co nutit, vole. Kuj, dejte mi armor dvojkové do piči, No, Peťa taky vylutený, vole. Ani to je nejhorší, že to se ani nesklouzává normálně, dvě. To se sklouzává jak piču z disky, jenom po 10 metrech, vole. Piča, kokot, ty kejsi. Já jsem nemocný, vole, a vole, jí. Jedničkové armora, zabudu hned ležet, vole. Pachu, koňu, dej mi ten dvojkové, ty seš vždycky toho vytvořit, vole. Já mám trojkové armora. We find ourselves inside the next ring. Běžej tam, vole. Jdem na ně. Běžej okolo asi, jo. No. Nepřišlo moc okolo, vole. Aha, oni jsou tady už dva hned u mě. Recharging shield. Gas trap. Gas trap deployed. Reloading. I'm spotted. Taken fire. I'm hit hard. Administering medical aid. Tohle bylo hodně. Tak mě by mělo? Ty jsi psal z někoho knopu, ne? Ne. A? Bo jo, na začátku jo. Tak tady tam byli tři, teď. Další.